Ahoj, po delší době vás konečně můžu přivítat u klasického videa, respektive dnešní video nebude úplně klasický, ale spíš jsem se chtěl jenom vrátit k tomu, že jsem v poslední době netočil tolik videí. Ano, dělal jsem streamy, ale ať už jsou to taktický videa nebo videa o přestupech, tak jich nebylo tolik, respektive dal jsem si na nějakou chvilku pauzu a tohle video nebo název tohle videa možná některé z vás vyděsil, Někteří se mohli leknout, jiní z něho měli radost. Jo, i někdo takovej se určitě najde. Ale to je za mě úplně OK a abych to řekl hned, tak Práža TV končí. To neznamená, že končím já, 100% nepřestanu točit videa, protože to je to, co mě baví, to, co mě naplňuje a nic víc bych nechtěl dělat. Neumím si představit, že bych dělal cokoliv jiného. Takže 100% nekončím, ale přesouvám svou tvorbu na fotbal netradičně TV což znamená, že tenhle YouTube účet se přejmenuje na Fotbal Netradičně TV. Co to znamená pro vás? Více videí, kvalitnější videa, zajímavější content, protože bude tady víc lidí. A každý točí trochu jinak. Každý má jiný styl, každý chce točit o něčem jiným. A to je úžasný pro vás. Protože vy dostanete hrozně zajímavou a pestrou sadu videí. A dejme tomu, můžeme říct, že tady tvoříme něco jako internetovou televizi? Proč ne? Proč ne? Ale nechci to ani nazývat konkrétně internetovou televizí, protože to je nějaký, může to být nějaký koncept nebo nějaký obal, ale ta myšlenka je mnohem, mnohem, mnohem větší. Takže nechci, aby se to zaškatulkovalo jako internetová televize. Každopádně podstatné je, že dostanete novou nálož videí. A díky tomu, že už tady nebudu sám a nebudu limitovaný tím, nebo ne, nebudu se muset pušovat, abych dával víc a víc videí každý týden, aspoň 3-4, tak teďka, jak tady bude víc lidí, kteří budou schopni natáčet, tak já už nebudu muset natáčet 3-4 videa týdně, ale mně bude stačit na to dvě videa týdně. Ale podstatné je, že tyhle videa budou mnohem kvalitnější. A to kvůli tomu, že, já to asi můžu říct otevřeně, nebyl jsem spokojený s tím, jak vypadaly moje videa. A tím myslím po grafické stránce, po stránce zvuku, vlastně i obrazu a asi všeho, co se týče celého natáčení a videí. Jediný, za čím si stojím, je obsah. Ten obsah byl kvalitní už předtím a za tím si určitě stojím, ale co se týče ostatních věcí, tak jsem s nima nebyl úplně spokojený a dal jsem si nějakou pauzu. Přemýšlel jsem a dospěl jsem do fáze, že nechci určitě přestat. To stoprocentně ne. Ale už to chci začít dělat jinak a chci to posunout na vyšší úroveň. To znamená, OK, videa se budou točit dál, videa se budou točit o velice, velice zajímavých tématech, ale už to budeme dělat na vyšší, vyšší úrovni. To znamená, že se na to podívám a budu moc mít radost z toho videa, že se to video povedlo, že je hezký po všech stránkách, nejenom po té obsahové stránce, ale zároveň, že je i graficky hezky zpracovaný, že tam je kvalitní zvuk, kvalitní obraz, a to je to, co udělá radost především vám. Protože vám se to bude líp poslouchat, vám se na to bude líp koukat, můžete si to hodit na televizi. A tohle je za mě extrémně, extrémně důležitý a jedna z věcí, kterou stoprocentně chci dávat do každého videa. A ať už bude tady natáčet kdokoliv, tak všichni budou mít stejné podmínky. To znamená, pokud to video nebude top, tak prostě nevíde. Radši nevydám nic, než aby to nebylo opravdu, opravdu kvalitní. Abyste měli představu, co se tady vůbec bude točit, tak to bude hodně, hodně pestrý. Protože, jasně, budou stejně pořád točit taktický videa, nějaký přestupy samozřejmě, ale zároveň to už nebude jenom o Premier League a těch top klubech, což točím já, ale budou tady i ostatní ligy. Zároveň tady budou i obrázkový nebo graficky zpracovaný videa, ale k tomu se ještě 100% dostaneme, takže bude na tohle prostor zároveň nějaký freestyle, rozhovory s fotbalistama, nějaký tréninky, videa ze hřiště, videa z měst, vtipný videa, bude to prostě raketa. Pointa je taková, že OK, miluješ fotbal? Tak jo, a my ti nabízíme něco, kdy máš úplně, úplně všechno. Chceš se dozvědět něco o fotbale? OK, půjdi se na videa. Chci si o fotbal něco přečíst? OK, máme tady časopis. Chceš něco víc a jít víc do podrobna? OK, tady je knížka. <laughs> Takže tvoříme něco většího. Proto nechci, aby se to škatulkovalo jako internetová televize, protože z mého pohledu tvoříme něco ještě, ještě většího. A mám z toho extrémní radost, že můžu to být jednak s váma, protože vy jste při mě vydrželi, i když jsem nedával z mého pohledu tak zajímavý obsah a nebyl jsem až tak aktivní, jak bych měl být, tak vy jste se mnou vydrželi já jsem za tohle extrémně vděčný. Extrémně, extrémně vděčný, protože proč bych to natáčel pro sebe? <laughs> to, je, to nedává Prostě to nedává žádný smysl. Ani mě samotného by to nebavilo, samozřejmě. Ale zároveň jsem extrémně, extrémně vděčný za lidi, které jsem dal dohromady, protože makali jsme na tom půl roku. Behind the scenes, když kamera netočila, tak jsme makali půl roku na tom, aby jsme se dostali do téhle fáze, do tohohle jednoho momentu, kdy odstartuju Fotbal Netradičně TV a začne nás natáčet víc. Tohle je moment, na který jednou budu vzpomínat, a, a nejenom já, ale zároveň i vy, protože si řeknete, ty vole, my jsme byli úplně na začátku. My jsme tady byli u toho videa, když začínalo Fotbal Netradičně TV. už za deset let si tohle řekneš, řekneš si, Pfu, tak to bylo hustý. Každopádně, momentálně jsme ve fázi, kdy pořád skládáme tým, který bude natáčet. To znamená, máme lidi na anglickou a španělskou ligu. That's it. Samozřejmě, máme další rubriky, ale pokud se bavíme čistě o ligových rubrikách, tak máme pouze Anglii a Španělsko. To znamená Německo, Francie, Itálie, Česko, Slovensko jsou volný. Pět lig, pět rubrik, které jsou volné, a jsou ready pro vás. Chceš být součástí fotbalu tradičně TV? OK. A kde je problém? <laughs> ne, žádný problém není. Není v tom ani žádný chyták. Je to čistě o tom, že můžete napsat na Práža oficiál, Facebook nebo Instagram. Já vám odepíšu a domluvím s, s váma další kroky. Ale podstatné je, že já jsem vám teďka říkal, makali jsme. Půl roku na tom, aby lidi, který budou natáčet, byli top. To znamená, že to stoprocentně není. A neočekávejte, že by to bylo o tom, že mi napíšete a za týden budete natáčet. Stoprocentně ne. My minimálně měsíc až dva budeme testovat, jak moc chcete natáčet a zároveň jak jste kvalitní. Protože pokud někoho pustím na svůj YouTube kanál, tak v žádném případě tam nepustím někoho, kdo v mých očích není top. Pokud nemá extrémně kvalitní informace, tak ho sem zkrátka nepustím. A to je standard, který si chci udržet i za cenu toho, že budeme třeba rok hledat ty lidi. To je OK, tak se to prostě prodlouží. Ale budeme hledat konstantně a ty lidi, kteří tady budou, tak za nima budu moc stoprocentně stát, protože nemůžu pod svoje křídla, pod svoji značku pustit někoho, kdo v mých očích není na takové úrovni. Takže yes, můžeš napsat, jestli se ještě znovu ptáš. A napiš a budeme rádi, když to zkusíš, protože já si těším na nový lidi, který to zkusí. Ale říkám předem, nebude to easy a možná já nebudu vždycky příjemný, pokud to nepůjde podle plánu. Takže ale je to jenom na tobě. Pokud chceš, můžeš. Není žádný limit. Neexistuje, si něco umíš, neumíš. Je to o tom, chceš se to naučit nebo ne. Jsi ochotný zvednout prdel a opravdu pro to něco udělat? Nebo budeš jenom čumět za kompem a nadávat? To jsou dvě cesty. Ty si může vybrat jednu z nich a je jenom na tobě, jakou si vybereš. <laughs> no každopádně, já si myslím, že v tomhle videu jsem vám asi řekl to nejpodstatnější. Hlavní zpráva je, že Práža oficiál už nebude. Nebudu natáčet videa pod jménem Práža, respektive samozřejmě pořád budu pod jménem Práža, ale celé už to bude zastřešovaný projektem Fotbalné tradičně TV což bude nová, dejme tomu, internetová televize. Můžeme to klidně takhle říct. A já se těším, že u toho budete s náma. A vy se můžete naopak těšit, že jste na začátku něčeho hodně, hodně velkého. Protože tohle změní informace, jakými se v Čechách a na Slovensku mluví o fotbale. Protože to bude o tom, že ty ráno přijdeš do školy a budeš si moc pokecat o tom videu. O tom, co dělá tenhle tým, co dělá tenhle tým a proč, jak, kdy a udělej to znova. <laughs> těším se na to, těším se na to a jsem rád, že se na to těšíte s váma. Protože ten, pro koho to děláme, jste vy. <laughs> Neděláme to pro sebe. A teďka já vám můžu slíbit a můžu se zavázat k tomu, že točím to teďka v noci, asi půl druhé ráno, sedím tady v garáži v půl druhé ráno, natáčím tady video pro vás. A ok, už asi, můžu to asi říct i, i tak otevřeně, že tohle video natáčím po sedmé. Šestkrát se mi něco stalo, nezapnul jsem zvuk, vy, vybyla se mi baterka, zapomněl jsem na dá kartu, <laughs> nebo prostě komedie, několikrát jsem to zkazil, ale natáčím to po sedmé, už je půl druhé ráno, a já doufám, že to bude stát za to. Ale už na tomhle příkladu jsem si vyzkoušel, že fakt chci a že jsem znova dostal ten drive, který mě bude pušovat na ty videa. Ale můžu vám říct, že dneska je pondělí večer. Respektive už je po půlnoci, takže už je vlastně úterý. S tím, že dneska v úterý vyjde tohle video. Ve středu vyjde další taktický video který bude graficky úplně jinak zpracovaný, na což vůbec nejste zvyklí. A dělal ho Vilko, šéf redaktor časopisu, já jsem z toho vydá absolutně, absolutně nadšený. Ve čtvrtek vyjde trošku jiný video, které bude zaměřený zase na jinou sortu lidí. Bude udělaný úplně jiným stylem, které, které jsme zatím tady nedělali, ale taky to bude stoprocentně zajímavý. Takže a bude tam i nějaký ten vtipek, nedoporučuji hokejistům, aby se na to dívali. No, takže já si myslím, že jsem vám řekl asi to nejdůležitější. A zároveň tady veřejně vám dávám můj slib, že bude víc taktických videí. Máte to ode mě, je to černé na kameře. <laughs> A víte co? Nejenom, že jsme zpátky, ale jsme silnější než kdykoliv dřív. Víte co? I'm back!